olympijská závodnice Klára Knebová, vítězka kvalifikace. V loňské sezóně pětinásobná medalistka z mistrovství světa v polském Krakově, ale to byla ještě juniorkou, letos první sezónu v 23. Klára Knebová from Czech Republic, now heading to the upstream gate number 10, cheers, five-time medalist from last World Championships in Krakow, and this season she's already in category under 23, and she won qualification in category K1. And she's the last one in semi-final. Her first split looks very good, only almost 2 seconds down, but oh, now a big problem. Big problem on the upstream gate number 13. Tak teď byl problém na 13, podjetá branka, řekl bych klidně o 4-5 metrů. Teď je zásadní, aby už Klára si viděla ty další nájezdy. Na 14 to ještě musí vybojovat, protože tohle rozhodně také nebylo úplně nejlepší. Druhý mezičas nám dost mapový, zatím tam nejsou žádné dvoutřinové penalizace. Klára Knebová jakožto vítězka kvalifikace, teď také drobně škomrkla za pohodlnou 16. Druhý mezičas bude 8 vteřin 99 centim pomalejší. Na ten postup do finále je to kolem 5 vteřin. Teď musí Klára Knebová zkusit zariskovat, protože dotyk na 18 se znamená, že teď už to bude hodně komplikované. Klára Knebová, která teď na 20 podjíždí tu branku, řekl bych na dva záběry, bude muset zkusit možná poslední metr něco vymyslet, ale obávám se, že v tuhle chvíli tam přeskočili druhý dotek na 20, takže bohužel Klára Knebová je mimo finále. 115.37 znamená, že Klára Knebová nebude.